Jo, skoro všichni jste tady, super, super. Vy jste ve dvou, takhle chlapi v páru, to je dobře, tak to... Vidíš to, Hradec, to je, no, to je progresivní město, tak... Tak kdo? Kdo dělá z vás Pardubičáka? Ne, dělám si prdel. Kurva, vole, to je, já jsem... To je prostě, hele, říkám. Pardubáka, pardon, Pardubáka. Takže to je váš životní partner, spíš jako dobrý kamarád, ne, asi, že jo, nebo, ne, vůbec, já mu spolu mrdáte, dobře. A vy se znáte, ne, ve třech takhle, vy jste, nebo ve čtyřech, vy jste taky s nima, že jo, jste taková tichá akorát, že, tady, když váš manžel říká, že proč s kámošem úplně v kodu, to je celý on, no, to už to trvá 20 let, to... Je to v pohodě. 23 typek říká, to je v pohodě. Ty vole. Jaký je to s manželem? Je to v pohodě doma všechno? Je to... Jo, já jsem s tím jako srovnaná. Vy jste s tím srovnaná? Ty nejste Zdeněk Izer. Ne, nejste, ty pičo, ty vás jsem si říkal. Ty krás, jsem si říkal, ty vole, Zdeněk Izer přišel na moje vystoupení, kurva, abych byl dobrý, ty jo. A nejsem jedinej, ne? Nejsem jedinej. Že ne? Ty kr... Jak se s tím žije vlastně? Už jste se s tím srovnal. Hradec Králové město, ve kterém se každý se všem srovnal. Tady jsou psychologicky vyrovnaný lidi, to je dobře. Jo, vy jste ze Šumperka, jo. Tak a s tím jste se ještě nesrovnal, ne? Že? Jo, ale fakt, a nepotkal jste ho někdy, jako ne? Potkal, že jo? A co ho řekl? Neřekl jako, ty pičo, to je Zdeněk Izer, ty vole, to... A chtějí po vás jako kámoši, abyste napodobil, jako že, hej, řekni, jako, udělej to jak on, nebo... Někdy, ale. A fotí se s váma lidi třeba? Ne? Já bych se s vámi fotil, jakože fakt, já... Nikam nechoďte, pošlou, počkejte tady, já přijdu, musíme si dát fotku. Vy jste odkud? Hádej, dobře. Jako takhle, on kdyby byl třeba, víš co, nevím, týpek, co má sombrero a kytaru a řekne hádej, tak si řeknu, jo, dobře, budu hádat, ale to je prostě bílej kluk v mikině, vole, já nevím, co mám. To může být všechno, vole, od Skandinávie až po Moldávii, já nevím, vole. Je to, dobře, je to Evropa, je to v Evropě? Je to v Evropě, dobře. Je to v Evropské unii? Jo. Zatím. Jo, vy jste ze Slovenska, ty kuče. Aha, ty kráso. A dlouho jste v Hradci? Dlouho? Jo, tak mluvíte jako česky dobře, že jo? Oni ani nepoznají, že jste Slovák, ne? Nebo poznají? Poznají, jo. Dobře. To jsi posral, no. To poznají, to ještě nad tím musíš trošku pracovat, ty vole. A tamhle pán tleskal, tamhle, vy jste, odkud jste? Z Ruska. A z jakýho Ruska? To je důležitý. Z toho Ruska, nebo Ruska, tamhle, Kamčatka, tohle? Z Evropy, z evropské části. Z evropské části, takže z Moskvy někde, ne? V Murmansku, na severu. Jo, Murmansk, ty píš, tam jsou tvrdý chlapy, ty vole, v Murmansku. Tam jsou Murmansk, no, tam, ty vole, to je, tam je to drsný, no, ty jo. A dlouho jsi tady? V Hradci? Šestý rok. A co řík, jaký byl jako ten největší rozdíl, když jsi přišel? Přišlo ti něco? Jak? Teplota. Ty bych říkal, ty pičo, ty vole, tady... Kolik je stupňů? Minus tři do píči, vole, tady... Vole. To je v prdeli. Tady je vedro, vole. A kamarádi vedle tebe, jste taky od někač, nebo jste... Ne, vůbec. Já s ním mám nic společného, já jsem jenom řekl, ne. A co tady děláte, jste studujete, nebo? Jo. A na jaký univerzitě tady? Karlova farmačka. Farmacie, dobrý, tak to dokážeš něco sehnat, víš? Uvařit, já to ještě dokonce lepší. Tak to seš v blbým městě, kámo, měl by se o 80 km. Jste někdo potřeboval něco uvařit, tak tady... Pardon, jak se jmenujete? Alexander. Alexander, mám rád, uvaří nějaký dobrý.
Murmanský speed, to bude, vole, to bude jízda.